vám dobrý den. Tady bych vám chtěl ukázat moji bitevní loď. Navítám kanónama, udělal jsem ji úzkou, takže jsou tam sice 2 patra, ale každé dělo je jiné. A každá strana dělí je jiné. Takže chtěl bych vám ukázat tohle. Už máte tohle blbé tlačítko jedno. Takhle. Počkat, no mě si vysvětlá takhle. A podívám se, no, to je původní TNTčka. Nevím, co mi udělal ten zbytek, který jsem mi nevystřelil všechny. Nás leď. No, mě to nechce nějak zlítnout, ale já mám TNT. Co to je? No, nevystřelil všechny, můžu tlačit. No, nevím, no, prostě nevyletěj všechny, já se to pokusím připravit. V té době, než jsem začal natáčet, mi to tak. Vystřelil všechny, nevím, proč mi to tak podně. No, to prostě mi to nějak nejde, tam je bitevní loď, tam si k tomu pustím nějakou epickou hudbu. Ale dneska na to nemám náladu. No a jsem tady na tom serveru s kamošema, teď nikdo není, točit video. Bude se to jmenovat Příběh teplého kapitána. No a já vám řeknu, jo, podívejte se na to video, bude tam nejpozději za měsíc, jo, čau. Za měsíc do 28.1. Takže tam bude 28.2. jo. Čau.